U dalšího rozhovoru vítám Henkeho, nazdar chlape. Ahoj, ahoj. A tebe jsem se těšil. Hele, proslýchá se, co tak vím, že jsi strašně hráč, který ho nikdy nic nerozhodí. Jsi takovej strašnej klidě. Jsi zuba! Nic? Ne. Jsem si dělal legraci. Jsi zuba! Hele, jak se cítíš? Vlastně postupuje to do finále? No tak nevím, pohodička, chill. Musíme vyhrát finále hlavně, takže v finále bol, dá se povedat, že náš akéby cieľ. Ale když už jsme o finále, tak samozřejmě se budeme snažit vyhrát. A jaká je nová souhra v týmu? Měli jste tam nějaký změny, že jo? Hej. No tak jako individuálně jsme každý na velmi dobré úrovni, ale teamplay u nás je docela taký, že někdy se darí, někdy nie, ale snažíme se stále zohrať. Brácho, kdybys mě měl vystrašit, jako já jsem se snažil před chvílí tebe, co bys si udělal? Ha! Párek nebo kobliha? Oboje. Ale mě naraz. OK. Realita nebo hra? Hra. Kdyby si mohl cokoliv změnit na světě, co by to bylo? Cokoliv? Tak hlavně, aby byli lidé k sebe dobrý. To je jediné. Ty jsi dobrý kluk. Díky moc, dragi. Čau.